lidi tady trpěli, umírali, žili v úděsných podmínkách. Jo, takže je to i místo utrpení, kde bychom měli ty jejich památku taky trošku důstojně uctít. U nás ve Svitavách bývávalo, cokoliv je německé, tak je špatné. Tak si ho pamatovali opravdu jako takového hoštaplera, člověka, který neměl žádné zábrany, který tady jezdil po Svitavách, který měl rád alkohol, měl rád ženy.